Chtěli přistoupit k tajemství Eucharistie, abychom také směli naslouchat Božímu slovu. Vypněme svým říct. Vytávám se všemohoucímu Bohu a Páče, je to má vina, má veliká vina. Proto prosím, Matku Boží, Panu Marii, všechny anděly a svaté, i vás, bratři a sestry, abyste se známili Boháčího Pane, smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám tísti a vedeť nás do života. Pane, smiluj se, Kriste, smiluj se, Kriste, smiluj se, Pane, smiluj se. Požehnej také tento prapor ve svém jménu, ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. A dej, ať jsou hasiči nositeli jednoty, vzájemné pomoci a pokoje, ať jejich práce na záchranu lidí a snahy upevňují ty hodnoty, které jsou ve shodě s tvou vůlí a s evangeliem tvého Syna Ježíše Krista, našeho Pána. Amen. Především sboru dobrovolných hasičů, vás všechny, co nejsrdečněji přivítal ve Vánoci, na této mimořádné události. Nebudu vás dlouze zdržovat a jen ve zkratce se vrátím na počátek, kde to vlastně všechno začalo. Právě na jaře před 115 lety parta nadšenců v čele se starostou obce Juránkem a řídícím školy Kolínským dala dohromady ustavující schůzi, na které byly schváleny stanovy sboru a řádně zvolen výbor v čele s prvním starostou Josefem Hyprem a velitelem Josefem Kavalcem.
Toho roku 1858 čítal sbor 12 členů s ruční kolovou stříkačkou od firmy Smejkal a syn. To nebyly začátky lehké. Novější éra a velký rozmach dosáhl náš sbor kolem 60. let. Přišla nová generace, velký příliv nových členů, lepší technika a vybavení. To by ale nebylo nic platné bez velké obětavosti a nadšení našich členů. Brigádnicky vybudovali zbrojnici a klubovnu, ve které se poté mohli scházet. Přichází útlum a tím i menší zájem o činnost ve sboru. Před oslavou z tého výročí byla zrekonstruována naše chlouba, ruční koňská stříkačka, která se sborem něco prošla. Se ctí heslo, ne sobě ku prospěchu, ale blížnímu ku pomoci. Členové napomáhali při zvelebování obce, při její výstavbě. Pod jejich vedením se pořádají kulturní a společenské akce. Účastní se veškerého dění v obci. K dnešnímu dni je v místním sboru registrováno 43 členů. Dnes tu slavíme 115. výročí založení, spojené s historickou událostí, jakou bezesporu je svěcení praporu sboru dobrovolných hasičů. Děkuji za pozornost a nyní bude následovat předání vyznamenání. Děkuji. Dále bude předáno čestné uznání okresního sdružení Pavel Staroba. Děkujeme. Dále bude předaná medaile za zásluhy Karel Peřina. Karle. Krásný. Svatého Floriána, pan Chaloupka Stanislav a kavalec Jindřich starší. Děkujeme, děkujeme za dlouholetou odvedenou práci, za tu činnost a do dalších let hodně zdraví. Ale no. Takže tímto náš program bude pomalu končit. Nyní uděláme slavnostní průvod s praporem a poté bude volná zábava. Jinak všechny bych chtěl pozvat na večerní taneční zábavu, která bude začínat ve 20 hodin
A k tanci a poslechu nám bude hrát Fantastic Band z Polánky. Thank you.
Peťo, ty říkal, že slivovič už dneska ne. Tak na? Peťo, ty se tam bude dobrý. A já ti to dovolím. Ahoj. Zdraví. Čau. Na zdraví. Na zdraví. Mini pajíčku. Někdo, jo? Prýden. Auto, to bylo, co je? Dále si víno? Dále si víno? Kosiček si dáte to trošku, nedáte si. A jim kosiček? Maliček kosiček a jim kosiček, tak ne? Tak to nevadí. Já, tady. Ale tady. Děkujeme. Děkujeme. Dáte si vínečko? Já vypadám jako řidič, pane, abych... Nevypadá určitě, ale jenom. Kdo vybírá? Kdo vybírá, Kubík? Já. Děkujeme. Já jsem to dostal do ruk, protože... Na zdraví. Neměl jsem chuť, jak do mě to pomoci. Tady máte na zpozvání. Děkuji. Ten auto. Thank you.
Česká. Je známo. Je známo. To je si první pomoc. Tak to přidáš? Malo. Tak si druhou pomoc. Kluci, kdo si dal ještě paňáka? Lesní plony. Lesní plony. Ne, no právě, že vypadá špatně, tak si nechal. Ty si dáš. A to má počka. Ne, ne. Ty si nedáš. Jo, tak ty si dáš. Chodí, my chodíme spolu. Děcka, já vám šetřím čas. Tak do Ivoš máš tam kolonii? Ale my jsme navrhli, ne? Že příště je celá kolonia bude stát vepředu tam dole. Aby nemuseli chodit, jo? Ale já jsem teďka pod vlivem, to teďka není fér. Já vždycky vem se ty buky. Ale pod vlivem toho. Půl nemá. Počkej, jo, to je krásný. Dáte si? Ah!
9, Dana, 9. Je to 50 kilo obilí. To jsem taky morál. A to mají 9. Mají, jo. 9. Maruška. To mají.